No, moc jsem teda o Angole nevěděl. Jako věděl jsem samozřejmě, kde leží, kolik má zhruba obyvatel. Můj jeden z nejlepších kamarádů vlastně na vejšce byl Angolán, takže jo, ale abych byl připravený na to, co jsem tady potom uviděl, tak to jsem teda připravený nebyl. Paradoxů je milion tady. Existují úřady, které jako oficiálně mají něco dělat. No a jako většinou, když člověk do toho úřadu přijde, že teda opravdu chce třeba nějaký dokument, který ten úřad má vydat, tak jako narazí na tu skutečnost, že ačkoliv tam jako je třeba počítač a za tím počítačem sedí člověk, tak jako při bližším ohledání zjistí, že ten jako klávesnice toho počítače je zabalená v igelitu a monitor není spojený jako s tou bednou, že, toho počítače. No a od toho se odvíjí jako všechny možné důsledky. Jako tohle je obecný model, který funguje absolutně ve všem. Počínaje ekonomikou a konče legislativou, konče prostě politikou. Ta země taková je. Lidi, kteří si prožili válku, tak si myslím, že jsou celkem doživotně postižení. No, protože ta válka vlastně jim zapříčiní to, že už v tu chvíli myslejí opravdu jenom sami na sebe. Takže ta nejbližší rodina, tu se snažili ochránit, prostě jak mohli, a ten zbytek je přestal zajímat. Tam šlo jenom čistě o přežití. No, a to tady bylo, teda, ta válka tady byla docela drsná. Byla celkem prosperující země, jako ještě před válkou. Dneska, když se koukne člověk na ten žebříček těch zemí, jak jsou na tom, tak jestli jsou předposlední, tak to možná asi tak. Doktora Savimbiho tady mají v úctě téměř všichni. A to nejenom teda v Kuembě, samozřejmě to v celém Bije. Je to daný tím, že přeci on byl silná osobnost, vůdce, za kterým všichni šli. Byl to jeden z těch, kteří začali ten boj proti kolonialismu, proti Portugalcům. Samozřejmě ne všichni úplně souhlasili s tím, jak potom ta válka, nebo vlastně tohle, co celý pokračovalo, nebo kam až to dospělo. To byla vždycky bašta Unity, vlastně tady odsaď vyrážely všechny ty možné bojůvky po celé Angole a no, takhle se
tady válčilo. No. Tady trvala válka s přestávkama vlastně téměř 27 let. Ovšem zrovna Kuemba byla ta poslední bašta, vlastně, takže tady ta válka téměř podmohu končila. Je to pro ně úleva, protože konečně zase se můžou hnout dopředu. Bude to trvat strašně moc dlouho. Ta válka, to se zničí během chvilky, ale vybudovat to celý znova, to bude trvat. Všichni Portugalci v 75. roce odešli, válka začala, nikdo se sem nedostal. První, kdo tady byli, byli nějakých 90. letech Lékaři bez hranic a těch tady taky moc nebylo. No a teprve my, vlastně v tom roce 2006, jsme jako první nevládka tady začali fungovat. Takže přišel zase bílý člověk. Při jakémkoliv rozhovoru, když se budeš bavit s kýmkoliv, tak první věc, co ti začne říkat, no tak my jsme tady měli tu válku 30 let a my jsme na tom všichni špatně, prostě ta země je v troskách a všechno je tady zničený. Ono už to jako přece jenom je skoro 4 roky, co ta válka skončila, takže do nekonečna to nejde ospravedlňovat takhle. A ty studenti, je v nich vidět takový hlad po informacích a taková vůle jako to překonat a jít dál, jako udělat další krok. Tato škola, to je naše hlavní aktivita nebo stěžejní součást našeho projektu. Čítá teď v současné době asi 150 studentů, jsou rozdělený do 4 ročníků, je to standardní střední škola zaměřená na zemědělství. Samozřejmě, že vzdělaných lidí je tady málo a ještě méně vzdělaných v zemědělství a ještě méně vzdělaných v zemědělství, který by byli ochotní práci na ministerstvu vyměnit za učení. Takže je nedostatek odborníků. Z našich studentů, z těch mladších, si nemyslím, že by někdo vyloženě jako byl poznamenaný nějakým hladomorem, že by měli třeba jiný hodnoty ve vztahu jako k potravinám, že by si vážili chleba jako božího daru třeba, tak to si myslím, že takhle v nich jako nějakým způsobem jako poznamenaný nejsou. Druhá skupina jsou ty starší studenti, kteří byli nabíraní na začátku fungování téhle školy. Tam jako některý z nich, když se o tom s nimi bavíš, tak jako ti tvrdí, že jeli tankem do Namíbie a válčili a stříleli, což samozřejmě ne vždycky je úplně pravda, ale myslím si, že každopádně v nich ta válka jako nějakou stopu zanechala, tam už ty hodnoty mají trošku jinak. No čau, kde jsi říkal, že měli ty plechy? No, tam, kde jsem teď byl, ale nejsou. No, tam mají ale jenom, no, mají jenom takový ty kulatý, takový ty hranatý, co my potřebujeme, ty tam nemají. No, ale my potřebujeme je na tu střechu a tam jsou ty hranatý. Střechu tam právě teče, tam teče, tam potřebujeme ještě jakoby doplnit. Jak jsi říkal, že se jmenuje?
Tak já se tady podívám ještě. Tak jo. Když jsem byl ve čtvrtém ročníku, tak jsem se dozvěděl o tom, že tady vznikne nějaký projekt. No a protože už jsem uměl portugalsky a už jsem 4 roky studoval zemědělství, tak samozřejmě mě to okamžitě nadchlo a byla to věc, na kterou jsem se soustředil v posledních ročnících svého studia a chtěl jsem tady pracovat. Moje rodina o tom v podstatě do poslední chvíle nevěděla a samozřejmě nadšený nebyli asi a asi by byli radši, kdybych se jako věnoval něčemu jinému, ale vzhledem k tomu, že jsem 5 let studoval na to, abych v nějaký rozvojový zemi pracoval, tak si myslím, že se v podstatě už během těch 5 let nedalo čekat nic jiného, než někam do těch tropů pojedu. Bom dia, como é que vai? Tudo bem. Tudo bem? Vamos dar volta aí. Porque eu estou pensando seriamente que a gente vai fazer a mesma coisa que fizemos lá na escola. Tady v této oblasti vlastně téměř nic není. Jo. Je tady jedna základní škola, teď tady teda stavíme dalších 7. A 2 jsou na jich od Kvíta. Jsou to takové střediskové školy. Od těch 2900 žáků by mělo mít možnost chodit teď do školy. Tak se evropskýma školama to samozřejmě jako srovnávat nejde. Jo, to nejde. To je úplně jiná dimenze. Nicméně africký standard jako tohle to snese úplně v klidu. Je to přesně to, co hlavně tady v těch oblastech vzdálených a vesnicích bude fungovat docela dobře, si myslím. 30. É 30 mesmo? Desenho mesmo. O desenho mesmo. Agora a complicação aqui vai ser só os degraus. Entendeu? A água agora vai ter um problema depois de escorrer desse lado. Isso vão ter que pensar ainda esses degraus. Mas aqui vai ser mesmo a estrutura. Tá? Vamos começar por aqui e vamos continuar. Quando chegar naquele degrau, ou a gente desce assim e faz uma outra, ou faz algum pulo. Vamos resolver isso, tá? To řemeslo tady úplně zaniklo. S tím odchodem Portugalců vlastně tady téměř neseženeš jako řemeslníka, jako normálního řemeslníka, to, co si pod tím pojmem jako Evropan představí. Zase na druhou stranu jsou schopni udělat cokoliv. Jo, a jsou docela učenliví, musím říct, že minimálně v té zedničině nebo zámečničině jsou schopni se učit. V té tesařině je problém tady materiál místní a pak samozřejmě všechny to nářadí. Takže ta tesařina tady je tristní. To nejde. Tady se jenom improvizuje. Tady nic jiného vlastně neděláš celou dobu. Jako nějaký plán samozřejmě máš, jo. To jo. Jako vizi, kam to máš směrovat, ale ta cesta vlastně za tím cílem je fakt jako prostě různá. No. To jdeš prostě jak se dá, hlavně aby si šel. Jinak, když se budeš spolíhat, že něco jako by mělo fungovat, tak prostě to nefunguje. Yo! A dança dos quatro! Vamos
Mas esses são eles que lutaram. Mas esses são eles que lutaram. O teu papá não lutou. A tua mamá não lutou. Mas esses são eles que lutaram. Yo, a história de Angola conta a verdade e ocultam outras. 500 anos de sacrifício, 500 anos de luta e de luta sobre o opressor português. E vês, muitos participam e a grande da nossa história. Chegou a independência, chegou a divisão entre os irmãos. Chegou o egoísmo exagerado, interdizou a pobreza das massas. Eles ligaram ao povo o conceito da soberania popular. São dirigentes do povo. Quase nada. Quase nada mesmo, sim. V tomhle, v týhle nádrži žádný plankton není skoro. Což je špatně, protože plankton potřebujeme jako krmivo pro ryby, které v té nádrži jsou. Jsou tam sumečci a jsou tam tilápie, které jsme odchytali v místních řekách a které jsme sem převezli, které jsme chceme, aby se nám tady namnožili a které by se měli tím planktonem živit. Pro to, aby ten plankton tady byl, tak jednak tu vodu hnojíme. Máme tady komposty a máme tady kachny a slepice, které tu vodu hnojí svým trusem. Ty ryby nepotřebují jako žádný další krmivo a vlastně živějí se jenom díky té prezenci těch ptáků. A z těch okolních vesnic se chodí ptát jako jejich náčelníci, sobové, jako kdy to budeme dělat u nich, tak my jim říkáme, že to si tady musí naučit, my to tady budeme učit a musí si to potom už tam dělat sami, že tohle je prostě takový model, taková vesnice nebo chov jakoby demonstrační modelovej, který všichni ostatní můžou potom kopírovat. První, co jako je zajímalo, tak co jste nám přinesli, jako, tak kde jsou ty konzervy a kde jsou ty Uncle Sam pytle s rýží, co nám teda dáváte. No a já jsem tam chodil prostě každý týden na pravidelné schůzky a vždycky jsem se jim snažil vysvětlit, že to, co jim dáme, je prostě to know-how. A to bylo pro ně ze začátku strašně jako abstraktní. Ale myslím si, že vůbec to je tady v té zemi prostě strašný průšvih, že 30 let, což je v podstatě jedna generace nebo možná dvě generace. Chlapi měli prostě zbraně, někde stříleli a z nebe padaly prostě plechovky a pytle. Takže je strašně těžký jim připomenout, že to jídlo se získává jinak. Hafo. A to je ta bomb. Asi si. A to je ten. Mikroorganismus. Tak to je prostě plankton. Mikroorganismy, malý organismy. Tak do Kuemby pojedeme, přijedeme z Kuita do Kwanzy, pak tady se nějak dostaneme přes tenhle ten most šílený, pojedeme dál tady tudy až do Shindumbi. V Shindumbě se obrátíme dolů na jich, pojedeme směrem na Kuembu. Z Kuemby pojedeme potom na sever, tudy do Luanda, kde stavíme jako další školy. No a tady odsaď už zase pojedeme směrem zpátky, kde navštívíme další masonde, jednu vesnici tady, kde stavíme školu a pojedeme zase zpátky přes Shindumbu do Kuemby. To bychom měli zvládnout za další jeden den. Budeme z tu cestu a z té Kuemby ten třetí den bychom se už mohli vracet zase zpátky přes Kwanzu do Kuita. Na jaře, kdy Spojené státy napadly Irák, tak už jsem pak dál nemohl, dál už to nešlo a řekl jsem si, že asi nejlepší bude prostě začít dělat opravdu někde, kde začne ten život mít zase znovu smysl. Tenkrát to bylo hodně těžký. Těžký se rozhodnout, jestli do toho jít nebo ne, protože to byl vlastně skok do neznáma, do hluboké vody. Nevěděl jsem ani pomalu, jak plavat v tom.
bylo to pro mě všechno nový. Ale teď, když se koukám zpětně, jestli bych se tak rozhodnul znova, nedokážu říct. Jsem rád, že jsem se tak rozhodl, protože to opravdu dalo jiný rozměr tomu životu. Tak tohle je jeden z nejdůležitějších mostů vlastně tady v Kuembě, nebo začátek Kuemby. Je to most, který spojuje okresy Kamakupa, Kuemba přes řeku Kwanza. V roce 82 teda vzal za svý během té války. No a vlastně tím, že tamhle je přívoz, který vlastně ale nefunguje, takže všechny nákladňáky musí dneska projíždět tady tudy. A teda je to, to docela síla. My vždycky byli jako nejblíž vlastně stavby, stavění. No a přihlásil jsem se k Člověku v tísni na normální konkurs, který teda trval nějakou dobu. To je, tam člověk musí projít nějakýma školeníma. Pak mi teda řekli, že jsem byl vybrán a poslali mě během jednoho měsíce do Afghánistánu. Afghánistán teda na mě zapůsobil hodně. To bylo pro mě něco tak novýho, něco, co jsem vůbec nečekal. To byly totálně biblické výjevy, které jsem tam zažíval. No a pak přišla vlastně nabídka od Člověka v tísni, jestli bych nechtěl začít misi tady v Angole, a to, že byl právě ten vzdělávací projekt a celý to tady vlastně nějak nerozhoupal. Jako dá se jezdit nákladňákem, my teď jezdíme tady na motorkách a ono v období dešťů je to vlastně možná i lepší, protože se dostaneme různýma lesníma stezkama a tam nehrozí to zapadnutí jako třeba s těma autama. Já jsem teda původně měl docela nápad, že by jsem radši jezdil na koních, to jsem byl z Afghánistánu jako zvyklý na těch koních jezdit. Nicméně ty koně tady za prvý nemají tradici, takže ty lidi se o ně neumějí vůbec postarat. A za další on ten koň už je takový trošku lákadlo pro lvy, takže to taky nemá cenu. Diz aí o seu amigo. Absolutamente nada. Estou a desmontar. Tem uma ocasião familiar, né? Uma sim, coisa assim. Nasceu um bebê, não sei o quê. Ah, é tu? Casamento. Não, estou a perguntar. Por quê? Tem toda a família, não sei o quê. Estou a desmanchar, como está vendo, né? Para tirar isto, tem que se desmanchar o carro todinho. Pois. Mas não vou levantar. Não. Vai ficar. Quem vamos dar ver justiça? Eu já tinha mandado gravar aquilo e não anda. Aquela cena gastou, a ventoinha saltou. E não... Não dei conta. A ver que o barulho do carro mudou. Se essa merda turbo basou. Naquela de novo turbo novo, vamos ver assim. Então hoje é só desmontar e amanhã substituir as peças e amanhã vocês vão começar a montar.
Mas é, só queria perguntar que vocês, quando vão montar tudo de novo, aquilo não tem que ser, depois de algum tempo, ver se não é preciso apertar alguns pontos? Não, não é preciso. Não é preciso. Simplesmente vão acabar. Sim. E o carro anda, não o tem... O carro anda, não, não há problema. O carro anda normalmente. Tá bom. No, dneska caso, podle nich to dneska rozmontovávají, na hradní díly vyměněj, zítra to budou smontovávat a pozítří by to mělo být hotový, no, podle toho, co říkají. A jak to odhaduješ ty? Jak to odhaduju, no, těžko říct, no, uvidíme zítra. Zítra se přijdu znova podívat, doufám, že šéf mistr nebude ožralý, jako je dneska. A zítra to opravdu začnou skládat, no. A že to složí tak, jak to rozložili, protože pochybuju, že takovýhle motor tady už jako někdy rozebírali. Jako nejlepší autodílna, co tady v Kujtu máme, tohleto. Ještě u loni tady nebyl, tady ten člověk, a to teda bylo jako zoufalý. Oni to opravovali kladivem a šroubovákem. Je dobrý, jo. Tak jdem. Bem-vindos, bem-vindos ao nosso ministério. Uma realidade, a câmara a filmar, habilidade, onda Mike, liga Clena de mostrar. Uma entrevista de checa pra Angola, habilidade, faço freestyle aqui de uma rodatória. Quem gostou, gostou, quem não gostou, sabe? Somos os puros, somos os três, somos os puros, porque formamos, se conhecemos nessa escola e estamos a acabar todos juntos. É tudo isso, mano. Hip hop é cultura, essa cultura que sempre está conosco. O que mais queremos que mudasse no mundo? A primeira coisa é o comportamento dos jovens, para que os jovens sejam responsáveis, para que não praticam a delinquência, para que sejam donos do seu próprio domínio. Isso é devido à música, também podemos mostrar ou podemos falar aquilo que nós sentimos, como eu já disse. Há 10 anos Angola vai mudar por tudo. Tudo não quanto nós queremos, mas algo que se mostre a todo mundo que Angola vai mudar. Isso é hip hop, nigga. V tom prvním ročníku se nabralo asi 100 studentů a v současné době jich z těch 100 ukončilo 17. Což ale zase na druhou stranu není úplně tak špatný. Těch 17 lidí, který tou školou prošlo, tak nám udělali docela dobrý jméno. Ty místní organizace, které se nějakým způsobem zemědělstvím zabývají, tak je strašně chtějí zaměstnat. A samozřejmě, že se nepočítalo s tím, že by ze 100 studentů to dodělalo 17. Ale myslím si, že v našem případě snažíme se ne ani tak řešit kvantitu, jako spíš skutečně lidem, který mají nějakou kapacitu v sobě, prostě něco do sebe nahustit, nějaké informace, nějak je zpracovat, nějak o tom přemýšlet a nějak to použít, tak si myslím, že to význam má, jako, protože tady ty lidi potom můžou jít do vedlejší provincie na vysokou školu, nejlepším z nich je nabídnutý stipendium do Čech. A myslím si, že to smysl má, no. Furt je lepší, aby tady bylo 17 lidí, kteří něco budou umět a budou to moct použít a budou to moct dál šířit, než aby tady nebyl vůbec nikdo. Jsem trošku z učitelské rodiny, ta maminka je učitelka, otec vlastně přednášel na univerzitě, tak to vzdělání bylo takový kro vlastně celého. Jo, taky vlastně ta situace, která v světě byla, bylo jasný, že spousta těch tragédií jde vlastně z nevědomosti.
lidí a jsou schopní prostě dělat úplný zvěrstva. Vidíš ten terén, jo? Ten terén je takový, že ti nedovolí prostě normálně jezdit a ty motorky tady také. Tohle to, prostě tlumiče a tyhle stojánky, všude, kde jsou nějaký šroubky a vruty, tak to se všechno povoluje a tím pádem to začne skákat. No, půjšám jim to. Eu quero pintar parede, tijolo. Tijolo? Bem, como? Antônio, vem abrir essa coisa. Mas qual é a diferença entre esta e esta? Bem, eu quero pintar uma parede, não dentro da casa, mas fora. Mas tem a branca. Então assim seria para buscar a dar. Všechno se sem dováží už teď, no, ale prostě tím, že ta silnice je taková, jaká je, tak prostě, jak říkám, jako jdeš po krámech a nic zrovna nepotřebuješ, tak jako žasneš, co tady všechno máš. A pak jednu z těch věcí potřebuješ a jako zjistíš, jako, že to tak dobrý jasný. Jak se v Evropě mluví o nějakém rasismu, tak to si myslím, že jako ten rasismus nastává tady. To už nemyslím nějak špatně, ale prostě člověk je bílej, čili automaticky prostě to je ten, jako kdo sem 30 let prostě ty peníze vozí, že jo, tak jako proč si na něm něco nevzít, že jo. Ono jako jsme prostě pro ně bohatý, no. Takže jako při jakýmkoliv obchodním setkání, při jakýmkoliv nákupu vždycky prostě ta první cena je jako dvojnásobná a potom člověk musí dát najevu, že tady jako žije, že jako ví, jaký ty ceny jsou a že jako ten jazyk ovládá, že prostě jako tady doma, že se jako okrásné nechá. No. Bom dia. Como vai? Ok, vai bem. Já estão a montar? Sim, já. Então, já colocaram tudo? Sim, já faz. A junta, sim, tudo junto? Sim. É a primeira vez que tem esse motor aberto, né? Este motor? Este motor do Hilux. É a primeira vez. Já está com mão. Mas a mim me parece igual àquela que aquela nova. Aquela é nova, essa que é nova. Mas está, não sei, para mim parece que está tudo bem, que não tem problema. Estava a sair o óleo, então não sei se estava a sair por causa dessa junta, não sei. O mestre está ou não? Não saiu, aí não, a terminador faz isso. Então assim hoje já vou acabar, né? Hoje? Ou amanhã? É, isso vai depender de vez do trabalho. To, že někdo řekne, že to bude zítra, tak to znamená, že to bude za týden. Když řekne, že to je za týden, tak to nebude nikdy. Jediný čas je přítomnost, současnost, teď a hned. No, to, co je v budoucnosti, tak to prostě je tak daleko a tak abstraktní, že to prostě není. No. Stejně tak s tou minulostí je to takový, že se to snažit nepamatovat, takže v podstatě je opravdu jenom přítomnost. No, a to si myslím, že je jako obecně taková africká záležitost. Čas prostě neexistuje. No tak oni to většinou teda opraví, to musím říct, ale trvá to někdy třeba 14 dní, než to dá dohromady. A, takže pak takhle třeba tady kempujou nějaký čas.
nějak se moc nezrušují tímhle s tím. Je to pro ně celkem normální, oni nějak moc nespěchají v tom životě, takže není problém. Jinou dopravu stejně tam nemají, takže stejně musí počkat prostě, až se tohle z toho auto opraví. Nemyslej ani na zítřek, na tož za týden, za měsíc, nehledě na rok. Jo. Generace o tom už ani nemluví. Teď jsme v Luandu, což je asi nejsevernější město okresu Kuemba. A teď jdeme přímo ke staveništi, vlastně, kde stavíme školu. Luanda je hodně vzdálená oblast, takže tam doprava se mi trošku složitější, proto ta škola zatím nemá ten progres, který by měla mít, protože všechno vlastně tady chvíli trvá, než se sem dostane. Tak teď se zrovna třeba čeká na prkna, který by měli přijít už snad zítra, i když měli třeba přijít už před 3 týdny. Sí, mas isso é sempre acontece quando vocês fazem aquelas... Nada. É, exatamente. Nós estamos a bater com força. Olha só, olha só. Olha só, isso dá para ver. Isso dá para ver exatamente que vocês usaram força. Quando veio, já que estava acabado. Parece que trocaram aí no Xindum. Bom, isso tem que ser trocado agora. Como e quando, isso eu não sei. Pelo menos a outra está funcionando? Não. Tá bom, vamos sentar ali no Jango, tá? Para falar um pouco sobre a situação aqui no Massonde. Bom dia. Não podíamos largar essa tarde, não nos compete, não sei o quê. E não pensaram que eu recompensei no dia antes, porque... Largamos, entramos 7 horas, eu disse que então vamos recompensar a hora de ontem aumentada e é isso. O pessoal está aí a murmurar ao lado que não, está a nos escravizar, e estamos a trabalhar, falar, e não sei o que mais quanto. Agora a sua versão, como é que é? Ele mesmo no dia, ele tira a cadeira, anda sentado mesmo nesse muro de areia aí, fica mesmo sentado aí, no dia de trabalho. Mas controla vocês. Controla esse detalhe. A hora estamos a largar o trabalho, pode ser você que já lhe viu um dia, mas na hora do trabalho ainda, nunca ainda lhe apanhei com coisa que às vezes está. Você está a dormir? Ele nunca dormiu aí, quando está bêbado já não consegue trabalhar, dorme? Não, nunca lhe viste? Não, a pessoa que está a dormir, porque você não concentra que a pessoa que está a dormir, às vezes ele está a se incomodar que estou doente, você vai lhe conhecer que você está bêbado ou como? Eu não vou conhecer isso. Eu naquele dia quando dormi aí, não viste te pedir remédio de coisa. Tive sentido dor da barriga. Bom, vamos decidir. Ou vamos continuar dessa maneira. Quer dizer, nunca não terminei o trabalho, então daqui a 1 mês eu vou terminar essa obra e não vamos continuar. Tá? Ou vocês vão dar um jeito. Entendeu? Vocês começam a se comportar como os colegas do trabalho. Entendeu? Vocês vão obedecer o que o chefe está dizendo. E eu vou experimentar mais 1 mês. Tá, vem agora as tábuas, eu acredito que hoje ainda vem as tábuas aqui com cimento para vocês começarem a fazer a conferragem e termina o alicerce para começar a subir com as paredes. Agora, eu vou aparecer aqui daqui a 15 dias, nem isso, 1 semana. Daqui a 1 semana, se eu não ver o processo que realmente está andando, aí vai ser mal. Vai ser mal mesmo. Ty party vlastně z těch základů jsou trošku deprimovaný, protože furt jsou někde v zemi, nikde nic není vidět. Ta práce jako prostě je šílená kolem, že vyrábějí x cihel, ale vlastně nic není vidět. Jo. Potom, jakmile už je ten betonový základ vlastně hotový a začnou ty zdi líst nahoru, tak je to daleko víc, vlastně začne bavit a začnou dělat a v tu chvíli jsou i kamarádi a jde to. Musíš na ně opatrně. Furt to jsou žáci. Když na ně budeš jenom řvát, tak se nikdy nic nenaučí. Tak? No, v téhle vesnici se obávám, že jiná práce žádná není. Jako takovýhleho stylu samozřejmě.
svého, jinak každý má svý políčko a všichni pracují na svých políčkách. Ale práci za peníze se obávám, že dávám opravdu asi jenom já, nebo já, Člověk v tísni. Jessica, oh, oh, me entrego a amizade. Jessica, oh, oh, a boa é mais bonita. Jessica, oh, oh, me entrego a amizade. Jessica, oh, oh. Essa água, essa tinta que é água, né? Ele sabe inglês, não problema inglês, ele gosta de escrever. Bota para ele. Não precisa de para ficar dentro do programa. Está escrito em inglês? Só que eu não consigo ler em inglês. Está escrito aqui, olha. Aqui, isso está em francês. Que é uma tinta de parede para o interior. Mas eu quero pintar a parede fora. Mas esse assim. Você não se dneska? Não se dneska, ale ne to, co jsem chtěl. Ale je jako lepší vrabec v hustí, než holub na střeše. No, jako... Je to ty barvy, které potřebuju, akorát, že prostě jiná barva. Já jsem chtěl bílou a tady to je krémová. Takže prostě ten sklad bude krémový. Což je možná jako celky pěkný. I en goláš je... 434. Quanto, tá bem? Sim. 34. Vezes 34 vezes 75 é 20. É só um ponto. Tá. Většinou zábava. Za radostního zpěvu, že jdou čistě do chrámu božího. No, prostě normální křesťanství. Oni k tomu mají jiný vztah. Pro ně Ježíšek je další bůžek a prostě další modlička, tak samozřejmě k tomu dělají všechny ty možné rituály a jsou pěkný. Oni vlastně víc nepotřebují.
No, tahle ta koza, ta je od matky, která umřela po porodu. A proto jsme ji vychovávali doma u nás. Minulý týden jsme ji přivezli už sem na farmu, ať se tady zvyká. A vždycky, když sem jedeme, tak jí dáváme ještě pořád mlíko. To ještě budeme dávat dlouho, ale chceme už, aby si tady zvykala s těma ostatníma. Si myslíme, že ona si myslela donedávna, že je pes, protože tam máme tři psy. Tak tady zjistila, že jako jsou i jiný, který jsou jako jí víc podobný než ty psy. A potom samozřejmě, když jsme jí sem přivezli, tak jako poprvé ty kozy ostatní jako odmítali. No. Jako nechtěli jí mezi sebe pustit. Ještě teď konz do ní furt strká, jako nepouštějí mezi sebe, ale musí si prostě zvykat a musí si oni zvyknout na ní. No. Je spousta věcí, které tady jako lidi neznají. Oni třeba neznají, jako co to je jako nějaký kompost, jako nebo co to je nějaký zelený hnojení, jakým způsobem se to používá, co to je rotace kultur, že není dobrý pěstovat na jednom poli jako 10 let po sobě kukuřici, že ty výnosy se pak snižujou. Prostě ty lidi tady nevědí, nevědí to ani ty studenti, když do té školy přijdou. A jedna věc o tom povídat v těch hodinách a druhá věc je potom, když to tady vidí, že? Zvlášť pro ně prostě něco vysvětlovat teoreticky u tabule je strašně náročný jako na představivost, abstraktní jako myšlení moc jako nepoužívají, moc jako nemají. Pro ně je daleko lepší, když to vidějí, když to můžou ošahat. Sami studenti si pořád stěžují, že mají málo praxe, že chtěli víc. Já to teda moc jako nechápu, protože když si vzpomenu na svoji školu, tak jsme jako radši seděli v lavici, než chodili někam na pole, ale oni prostě by strašně rádi jako tady chodili na farmu něco dělat, no. A hlavně s tím traktorem, to jako když ty jako jezdíme a vořeme nebo tak, tak to je prostě strašně baví. Samozřejmě všichni to chtějí řídit, jo. Jako moderní zemědělství. Čas zlobí kontakt. Pro mě je to strašný odpočinek, jako přijet sem a být tady s těmi studentama, nebo i když jsem tady jenom sám, tak prostě jezdit na traktoru, orát, tak prostě je to pro mě odpočinek, fyzická práce, nebo práce takhle venku, to je super. Ne? Zerada, macho e a fome assolava. Não tinha nada, tinha nada que a consolava. Era uma vida triste e dura de se lamentar. Oh, yeah, yeah. To dění v těch Čechách jde opravdu trošku mimo mě. Samozřejmě, když se dceři teď narodilo dítě a jsem konečně teda dědečkem, tak jsem to řádně oslavil. Pitlíkovou whisky tady, ale ten kontakt není tak úzký, abych to mohl prožívat tak, jak kdybych to opravdu byl. Když jsme měli teď maturitní večírek s našima prvníma absolventama, došlo mi, že prostě ty lidi jako prošli našima rukama, jdou si dál svým životem a ty tváře prostě si budu na dosmrti pamatovat. A jsou to lidi, se kterými se 2 roky denně stýkáš a jsou v podstatě část tvýho života. Olil tam na introkáram. Alla su, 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 al
Spousta lidí si neuvědomuje, že se narodili v šťastné zemi a v Evropě, kde už 50 let nebyla válka. Tady vlastně se žije natvrdo, reál, protože tady jde o přežití. Tak když s kolegama přemýšlíme o tom, jestli jsme tady chtění, jestli vůbec mají zájem, aby jsme tady byli, protože my jim budeme říkat, že by to tady mohlo fungovat jinak. Otvíráme jim oči, snažíme se jim ukazovat věci. Je tady spousta zemědělské plochy, která by mohla být využívaná. Jsou tady přírodní podmínky. Proč to není? Proč tady teda byl hlad? Proč ty lidi to neumějí? A oni o tom přemýšlejí a opravdu vidějí ty rozdíly. No. Nós gostamos do nosso país, mas viver também, queremos é viver, mas também conhecer novos horizontes, conhecer outras partes do mundo, porque um ser humano também não fica só estagnado num sítio, tem que sempre procurar novos locais, novos horizontes, entre outras coisas. Queremos também conhecer mesmo muitas partes do mundo. Só não Angola, mas Angola é nosso país, sempre está conosco. Nevím, jestli budu umět žít v Čechách. Jako rád bych, určitě se tam těším na důchod, mám nádherný baráček, k tomu mám prostě kus lesa, ale že bych teď přemýšlel o tom, že bych se vrátil, to asi v tuto chvíli moc o tom nepřemýšlím. É tudo, que em breve Angola será e já é uma potência mundial. Angola is power in the world. Yeah, Angola is our country. We love it very much. Yeah, yeah, yeah. Angola sempre conosco aqui. We born in Angola. We dead in Angola.